Jeden z vltavských ostrovů dostal své jméno Střelecký kvůli tomu, že již za doby vlády Karla IV. Se zde trénovalo s lukem nebo s uší a v pozdějších dobách se zde konaly i střelecké soutěže. Jižní část ostrova je veřejnosti plně přístupná, nachází se na ní restaurace, která nabízí příznivé ceny a krásný výhled. Dále budova nabízí různá sportoviště, která může za poplatek využívat i veřejnost. Dnes ostrov plní spíše rekreační funkci. Z mostu Legií, který zde stojí teprve od roku 1901, se na ostrov dá dojít nejen skrze schody, ale i novým výtahem. Občané Prahy, ale i turisté se sem vydávají na poklidné procházky. Přitom mohou nakrmit labutě nebo kachny, které se plaví na řece. Rodiče s dětmi si zde samozřejmě také přijdou na své. V letních měsících se zde pořádají akce jako koncerty, festivaly nebo jiné slavnosti, ale i na podzim má ostrov své využití jak na souši, tak i ve Vltavě. Z ostrova je také nádherný výhled na okolní historické památky Prahy. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Jana Jechová.